proč by kočky kupovaly viskas? Mitce se líbí tak pestrá nabídka. Našemu kotěti chutná hovězí i kuřecí. A Mourek už se nemůže dočkat novinky viskas v želé, telecí s játry a drůbeží s játry. Ano. Veterináři doporučují viskas, protože nabízí to nejchutnější maso a dokonale vyvážený poměr vitaminů a minerálů, které vaše kočky potřebují každý den. Je spousta dobrých důvodů, proč by kočky kupovaly viskas.